a snaž se. Tak to víc voda. Tak jedu, jo? Šupej. Možný to nebylo dobré. To tam měl falešné něco. Ty hej, pořádně hrej ten sjezd. Musíš tivo. Ta. Dám zkus nějaký jiný tón na té struně. A vedle? A něco níž by to chtělo. Melodie. A tady je vlastně studna, to je řád původního. Máme zo.